Poznáváte tuto lokalitu? Je vám povědomý tenhle výhled? Ti, kteří z vás typují Klínovec, mají pravdu. Moderní a úsporný dům disponuje v přízemí prostornou garáží, kam se vám bez problémů vejde kromě vašeho auta i veškeré sportovní vybavení, ať už letní či zimní. V patře se nachází obytná část. Menší, ale za to útulná a dispozičně dobře řečená, kde se bez problémů vyspí 4 dospělí lidé. Krušné hory jsou ideální pro milovníky sportu, ať už máte rádi lyže, snowboard, běžky, kola nebo pěší turistiku. Na terasu navazuje vlastní pozemek, který můžete v létě využít k relaxaci a odpočinku a v zimě tu třeba můžete stavět sněhuláky. Nedaleko odtud, zhruba 600 metrů, jsou vzdálené sjezdovky na Klínovci. Bez problému se dostanete i na Boží dar. Krušné hory jsou protkané množstvím běžeckých, cyklistických a turistických tras. A pro milovníky adrenalinu jsou zde nejdelší trailové tratě v celé Evropě. Záleží tedy jen na vás, co vás baví a co si vyberete. Zavolejte mi a přijďte se podívat. Jsem Jana Gondeková z Remaxu a těším se na vás.